poslední zlatá adventní cesta začíná právě zde, symbolicky na křížové cestě v Modřanech. Všechny trasy si můžete procházet do 18.12. 17 hodin, kdy poté všechny výsledky uzavřeme. Losování proběhne na akci Staročeské Vánoce, které se konají právě 18.12. u nás v areálu Domě dětí a mládeže Modřany a na tuto akci jste všichni srdečně zváni. Vánočního stromečku s prskavkou v našem areálu končí letošní ročník adventní cesty. Právě zde se sejdeme 18.12. na akci Staročeské Vánoce, kde také budeme losovat letošní výherce. Užívejte si předvánoční čas a vidíme se v neděli.